jeho vyjádření k aktuálnímu ději a proč se ruší CloudCon. Škoda, že se ruší, možná bych si tam i dost rád zajel. Dobrý, já teda člověče asi teď dám nějaký rychlej update okolo věci, co jsme řešili včera. A jenom je krát řekl, že to mám připravený. Jo, je, to, je, je to jenom jako doslova pár věcí, které jsem tady chtěl jako nás dílet mezi jako moje nejvěrnější. Takže já začnu tím, co teď hoří úplně jako nejvíc. Jo. A první věc je to, že to tak jakoby s velikým uh, zklamáním uh, ohlašuju to, že nakonec CloudCon letos nebude. Uh, má to poměrně jakoby hodně důvodů, uh, který tady nechci všechny jako úplně zmiňovat, ale protože jako se zasloužíte info, tak vám na tu první, věc, ty, ty zásadní. Jo. Ten první důvod tak byl ten, že uh, člověk, který tam měl na se na starosti, uh, tak bohužel se dostal do nějakých problémů jako se zákonem. A na základě toho neměl na to úplně jako fokus, Takže, uh, prostě na základě toho to celý spadlo. A my jsme včera měli, moderátoři vám to potvrdí, do tří pěti do rána ty vole kol, jsme teda řešili, co s tím. Protože my bychom samozřejmě mohli tu akci udělat i tak. Ale já, kámo, si jakoby nelajsnu udělat špatnou akci, protože na to všichni čekají už ty vole půl roku. A prostě přijde, přijde mi, že by bylo strašně jakoby smutný, Uh, tady tohle to prostě udělat špatně. Jo, jak prostě nějakým způsobem. Takže zkrátíme to, dáme takový, takový reedit. Čekla to svěřil Čukovi, Čuk člík to posrál a čekla to nezvládne utáhnout sám. Rušíme to, vracíme vstupný abonenti na hmm, šat. Radši, radši, to tak zrušíme a uděláme nějaký náhradní program. Jo. Takže uh... Řešili jsme to, pravděpodobně uděláme nějaký speciální stream místo toho, 26. srpna. Mm -hmm. Si prostě asi uděláme nějaký hraní s moderátorem a já nevím, prostě tady uděláme nějakou vuchutnávku, ty vole Birelů s Bahomarem, nebo nevím, něco tak. Takže vstupně nevracíme, chápu to správně. ho prostě s tím, že 26. a teďko to už ohlašuju, naposled to ohlašuju, 26. budou poslední Unban requesty. Poslední nebudu žádný jiný, nebude absolutně nic dalšího prostě, budou poslední Udman Requesty a projdeme to kompletně všechno. Jo, takže uvidíme, uvidíme, co z toho vyleze a stihneme to. Já se fakt ještě jednou omlouvám, vím, že Já vím, že nemám šanci na urban, takže to ani prostě zkoušet nebude a nebudu to řešit. ...měli dovolený lístky a tak dále, ale hele, sorry, prostě jako staly se věci jako třeba moje zásnuby a prostě jsem jako neměl fokus a čas to řešit. Jo, je to takový prostě k na já jsem asi docela jako přes, já jsem dostal tak nějak si své možnosti, a prostě stalo se jako jo, v tomhle tom. Jako. Asce. Přeji krásný den. Děkuju, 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 děkuju. Uh, ještě tak, to bylo tomu akorát vidím, že ještě je druhý důvod, proč jsme to chtěli jako rušit, uh, tak je to, že se aktuálně rozdělili strašný vlny hejtu, uh, jakoby na mě a na moje moderátory. A jedna z věcí... Myslíš svoji arrogantní raganu s prostou jak kanál, a tebe zprostýho jak kanál. To se divím, ty jo. Kvůli který jsem tohleto já chtěl řešit, tak je to, že nám mě někdo konstantně vyhrožuje, že nás prostě přijede ty vole zmlákit na tu akci. A... Čeky to zvládne gravitace sama o sobě, no. Tak je to je docela jako trapný. Je docela trapný někomu vyhrožovat nakládačkou. Může dělají činy, ne slova. A já teď jakoby nevím, jestli to je prostě nějaký troll z Twitche, a nebo to je prostě nějaký ty vole, ty random týpek od nejmenovaného youtubera nebo tak něco. A, a, prostě už jsme to řešili, co s tím jakoby budeme dělat, jestli to je jakoby na policajty, není to na policajty, prostě a tak dále, prostě seru na to. A jenom jakoby, není to jakoby ten hlavní důvod, proč to rušíme to, ale spíš, spíš prostě jakoby to jenom ale spíš jo. Zmenu, protože Uh, já aktuálně ty vole nehodlám prostě se chytit do nějaký takovýhle jakoby s, uh, sorty. A jak to káme... Jak... Takže je to hlavní důvod, proč to ruší, protože mu někdo vyhrožuje. Jakoby říct, jo. Kámo, není větší donate, než když tě někdo křápne na veřejnosti a ty na to máš tři prdele svědků. Není lepší donate. Potkáme se u soudu, brácho. Uh, s těma, těma lidma se tyhle akce docela špatně or organizují. Několikrát se tady po někom vyjel, a přijde do fitka, že mu dáš, tak Je se asi No, to nebudu kámo, ty stejný lidi, jo. Jako, já, já, já takhle, jako jasně to byla moje chyba, to jako přiznávám. Hustý, Čeky přiznal chybu, vole. Čumím, normálně čumím, fakt čumím. rozumím prostě, jo, taky jsem tyhle člověk, který má svoje nervy, prostě, jo, to víš sám. semka chodíš třeba, pět let semka chodíš, nebo sem chodíš. A já prostě věřím tomu, že to Aha, tak Dobře, tak nic, jako bych netleskal. To fakt nějaký kinzi, který prostě ty vole mají nějaký hate discord, jo, a prostě ty vole spamují mě s tímhle tím, ale jakoby vlastně prostě po nějaký době mě to fakt už začíná docela srát tohle to prostě, jo, takže kdybych prostě náhodou občas jako nereagoval na sociálních sítích nebo tak něco, tak prostě tohle to je jeden z důvodů, protože mě to fakt přestává bavit. Jo, je to už takový dost, dost prostě jakoby nezábavný, no. Tak, tohle to byl Cloudcon. Teďko teda půjdeme k těm jakoby zábavnějším věcem. Jo, tak, tak je, taky, taky je to tahá OCDčko, jak má křivý sluchátka a ještě je má, ještě je má takhle. Mně to ani nejde dát ty Neumanny, ještě je má takhle. Hej, a tak třeba je to DJ style, víš co? Jeden náušník máš, druhý si hodíš takhle. Chete, bro, nice, cool. jo. Já jsem dneska mluvil... <laughs> Komentář, ono je toho víc. Jako na jedné straně já se nedivím, že někomu může na ho naštvaný, protože Čeky jako kontinuálně non-stop nadává lidem a dost prostě a dost vulgárně. Já. Se nedivím, že to někoho točí. A v případě, že by tohle toto Čeky dával na policajty, bude se muset smířit a konfrontovat sám s tím, že bezdůvodně vulgárně uráží lidi, což asi jako úplně nebude chtít a pobovali jsme se o tom, že budeme dělat kompletní refresh merče uh, a budeme ho dělat na Vánoce. Ty meč, ty tak Takže uh, se můžete těšit na nějaký jako prostě zajímavý kousky. A já to jako teda říkám jako naprosto seriózně, že já jsem teda říkal, že mi je celkem jakoby jedno, jestli se to bude prodávat nebo ne. Já to prostě chci dělat pro jakoby moji komunitu lidí a bude to dělaný spíš víc pro dospělé lidi. Jo, takže prostě plánujeme udělat něco ve smyslu, že bychom... Jako tričko s čupakem. Měli třeba vyšitý logo v klopě na prostě pěkným bavlněným triku, uh, jako bez nějakého rozumného materiálu. Chtěli bychom udělat nějakou hardstone limitku, uh, kterou si myslím, že po těch deseti letech bychom už mohli jako udělat. A celkově prostě udělat nějaký jako nový refresh těch věcí, protože se toho strašně by moc nedělo teďko. A já se prostě nemyslím, Kdybych teďko tady udělal, kdybych teďko tady udělal, uh, udělal ty vole uh, nějaký nový školní merch, tak by to asi nemělo jako žádný zásadní prostě úspěch tohle, jo. Takže. V... Školní merch, vole. Aktovky, check cloud pro každé dítě, vole. Tohle prostě jako je v plánu. Přihlásíme se zpátky někde v polovině října. A, a já bych chtěl poprosit tady je mojí nejužší skupinu Tier 2, Tier 3 subů, který bude kontaktovat uh, Fráj a bude vám ukazovat návrhy, abyste, prosím, mu třeba dávali uh, zpětnou vazbu. Jo, já vám kámo super nápad. Uh, je tady Fráj teďka v chatu? Není, Filip Fry zde, Hermes Konrád zde. Jo. No, tak prostě, já to teda budu brát tak, že moje nejužší skupina, tak jsou lidi, kteří mají přístup semka do, do týhletý sabrumky do této sabodumky, co tam dělá ta zmezena na píči. Takže uh, ve strašní zkratce moderátoři prostě pořád jsou stejní, ty všichni normálně fungují, ale lidi, co pro mě editují a dělají cokoliv jiného, tak prostě jsou jakoby... Ty jsou off. Říkat schovaný, ale prostě jsou někde jakoby v nějakých tryoutech a fungujou A není prostě potřeba, vás, abyste o nich jako všichni věděli, jo. Anonimní. No, tak nějak prostě, jo. Jako já, já celkem zjišťuju, že to, to je asi jakoby nejjednodušší cesta, jak fungovat, protože prostě, jak, jak to kám vysvětlit, jo? A ne každý má tak strašně jakoby velký nervy jako já a přežije prostě všechno. Ty, který rupneš a i hned každému nadáváš, ty máš pevné nervy, tak já jsem volal asi čínský marmeládník, jako. Ale ty lidi prostě celkově nepotřebují být ty vole vidět a znát na všech stripch a tak dále. Takže kdybyste jako náhodou někde od někoho slyšeli, že pro mě pracuje tenhle ten editor, nebo nepracuje, nebo tak nějak, tak to není prostě jakoby zásadní, jo. No, takže asi tak. No a poslední věc, kterou jsem chtěl dneska říct, tak je to, že uh, plánuju nějaký vyjádření uh, k tomu celému hejtu, který na mě aktuálně, uh, aktuálně padá. Tak uh, tak já pojď. jsem chtěl ještě dneska mluvit s uh, protože jsem zjistil nějaké věci, které mě teda dosáhle překvapily a potřebuji vhodně jako spíš jak fundovaný vyjádření. Jakoby než abych teď s tím šel ven. A, takže až prostě budu uh, mít všechno, tak se k tomu jako vyjádříme. A, a, to je tak nějak asi prostě celý, co k tomuhle tomu řeknu, protože uh, celý to je tak strašně absurdní, že nevím, jak by se k tomu jakoby slušně vyjádřil. Jo. Můžu vám třeba říct, že uh, po tom, co jsme včera měli ten call, tak jsem byl fakt zaražený prostě s tím, že uh, jsou tady doslova prostě streameři, uh, poměrně jakoby veliký na české scéně, kteří doslova pořádají hejtrejdy na uh, jakoby moje sociální sítě, kanály, uh, konstantně mě reportují a tak dále a tak dále. A já potřebuji nejdřív jakoby dostat veškerý jako důkazy k tomuhle tomu, protože mě to už jakoby fakt přestává bavit. No tak ty bys měl mít mě nějaký inside info, ne? A budu to prostě řešit později, jo. Uh, protože uh, ono, jedna věc je to, že mě tady někdo jakoby hejtí. Budu to řešit později, až mi smažou účet a dostanu permu, bude času dost na řešení čehokoliv. Přesně chápu. Jo, jako mě to je kámo úplně jedno. Ale v momentě, kdy uh, tohleto tohle to má jakoby celkový dopad na celý můj biznis a na moje jako no zaměstnance bych jako skoro řekl spíš by spolupracovníky, tak už to fakt začíná prostě jakoby srát v takovýhle moment. No, takže... Už to začíná být jak šopaholik Adel, jo. Já mám právo být na těch sociálních sítích. Já na to mám právo, já na to mám živnost, jak já si tak můžu vydělávat, tak mě nechte. Čeky, možná udělat nějakou zajímavou obhajobu svých vlastních názorů, ale to asi úplně nepůjde možná uh, začít třeba přemýšlet a nevymlouvat se, já jsem streamer, já nemám časy dohledávat fakta. Čete, jdeme se to na to spolu podívat, jdeme si to dohledat. Ne, to vůbec to neexistuje, já jsem streamer, já můžu plácnout každou p***u, která mě napadne. asi takhle bych to jako řekl. OK, takže to je, uh, to je celý, uh, co bych se asi jako by řekl. Já zkusím, já zkusím jako by se k tomu vyjádřit nějak třeba jako zítra po uh, protože demence lidí jako je věčná a asi prostě lidi potřebují nutně jako nějakou zpětnou vazbu. Demence se neměří na časové jednotky. Věčná byla láska naše k sovětskému svazu a taky nevydržela moc dlouho. Demence se dá měřit trošku jinak, takže jako třeba demence lidí je nekonečná, to by se dalo. Tak jak to říkal, myslím, pan Verich, že jen vesmír a lidská hloupost jsou nekonečný. Ale u toho prvního si nejsem jistý. A, ale jako jinak bych jako rád řekl, že já tady rozhodně se jakoby nehodlám rozpadnout a schovat. Jo? Prostě... Ne, jenom zrušíme, vole, CloudCon a zalezu si za stream a budeme ochutnávat piv Sony. Ale jasně, rozumím. To je hrdinský výkon. Jo! Tě, to jsi... Za to tě valhala nemine. Situace je teď taková, že já aktuálně se cítím nejlíp, jak jsem se kdy cítil, díky tomu, že jsem začal na sobě makat. A jsem zasloubený a mám aktuálně prostě, řekněme už jako co ztratit. Takže nehodlám teď se tady prostě ty vole schovat kvůli nějakým pár dementům, který si prostě rozhodli mě tady začít ty vole vyhlašovat všude možně a vyjebat se na to, jo. Takže jakoby umluvám se všem, ale jedeme dál, jo. Fakt to kámo jako nejde jinak, jo. Spolíhá na mě spousta lidí, já jakoby pořád tak nějak věřím tomu, že je to komunita lidí, která mě ráda podpoří. A já prostě nejsem člověk, který by se teď sebral a prostě zalez pod kámen, jo. Takže... Tak neruš ten CloudCon. Protože tím zalízáš pod kámen. Asi tak, no. No, takže to je celý, prostě, co bych tomu řekl, no. Máme pořadatelský problémy, ale mezi tím mi někdo vyhrožuje. Ale CloudCon neruším proto, že bych se bál. OK, OK, jasně, jasně, jasně. To je úplně legit, to je, to je ložený, ty vole, to je ložený. Místo toho radši zastreamujem a dáme, dáme, dáme pivson.